Já už vítám ve studiu dalšího a velmi váženého exkluzivního hosta našeho volebního studia, kterým je prezident Václav Klaus. Vítejte, pane prezidente. Dobrý večer. Díky, že jste přijal naše pozvání, moc si toho vážíme. A já bych vás na začátek požádal, abyste mi řekl, jaké je vaše takové celkové rámcové hodnocení výsledků letošních voleb do Poslanecké sněmovny. Co podle vás přinesly? Tak já bych hlavně chtěl říci, že to byly skutečně volby a voliči dostali šanci promluvit. A já nemohu snést teď nejrůznější moudré, kteří říkají, že demokracie prohrála a kdo ví, kdo vyhrál. Já prostě musím jednoznačně trvat na tom, že demokracie promluvila, že volič promluvil a že volič rozdal karty na další čtyřleté období. V tomto smyslu já myslím, že ty volby a ty výsledky voleb jasný signál dali. Takže trošku mě zlobí SMSky, které dostávám, že to zase dopadlo a tak dále. Já myslím, že takhle není možné a není oprávněné, aby o tom někdo mluvil, to je strašná nafoukanost a tu já nemám rád. Tak to je obecný vzkaz k tomu, abychom respektovali výsledky svobodných voleb, po nich jsme v roce 89 tak volali, máme je a voliči mají rovné právo a mohou, nemusí ho uplatnit. Když ho uplatňují, máme výsledky, musíme se radovat z oslavy demokracie, někdo tomu dokonce říká svátek demokracie. Ale řekněte mi, co tedy ty výsledky podle vás znamenají pro Českou republiku, pro českou politiku? Tak já myslím, že i když se to možná na první pohled nezdá, protože přece jenom hnutí ANO výrazně zvítězilo a hnutí ANO leckdo spojuje s dosavadním čtyřletým vládnutím, tak já myslím, že tyhle ty volby jasně řekly, že se voličům ty minulé čtyři roky nelíbily. Prostě ta dominantní politická strana ČSSD, která byla nejsilnější stranou v parlamentu i ve vládě, tak ta prostě utrpěla největší porážku, největší odmítnutí voličů, jakou já si vůbec dovedu představit. A to jako, abychom nezapomněli na to, že po minulých volbách byl naprosto unikátní stav. ČSSD měla předsedu vlády, ČSSD měla předsedu Poslanecké sněmovny a ČSSD měla ještě má předsedu Senátu. Unikátní šance promluvit do všeho, diktovat všechno možné i nemožné a tím pádem na třetinu hlasů zhruba, jestli dobře počítám, na třetinu hlasů voliče řekli prostě ČSSD, že v žádném případě ne. To je pro mě obrovský výsledek. Stejně tak nedopadli vůbec všetci dobře lidovci, kteří se holedbali s očekáváním daleko většího počtu hlasů. Konec konců teda ta vládní koalice nedopadla dobře v těchto volbách a zajímavé je, že hnutí ANO se podařilo naprosto potlačit své hlavní konkurenty na levici, to znamená jak sociální demokracii, tak KSČM. To znamená, že ANO vyluxovalo, jak někdo prohlásil, vyluxovalo tu levou stranu politického spektra, tak teď já bych zase si šťouchnul, když jsem tady u vás, tak bych řekl, že tím ANO řeklo, že je levicová strana, jasně, když to nebude rádo slyšet, to je obrovská změna, obrovský výsledek, který... My nejsme ANO, takže já vaše šťouchnutí ignoruji, protože si ho nemůžu brát osobně. Nicméně, máme tady dvě politické strany, nové politické ano. strany. Jedno je SPD pana Okamury a druhá strana jsou Piráti. To je pětina voličů, to je obrovské číslo. Jak se vysvětlujete jejich vzestup? Dobře, když teda budem takhle postupovat po těch stranách... Pojďme se podívat po těch stranách jednotlivě. Tak pro mě Piráti... Prostě v tom já jsem nemilosrdný a musím říci, že agresivní. Pro mě Piráti jsou popřením politiky. Vy jste řekl, že to je nevím kolik, přes 10%, tak to bude 10%. Nějakých 22 mandátů. Prostě já si nedovedu představit, že každý desátý člověk říká ne politice, každý desátý volič u nás říká, já prostě nechci jasně definované, ideově definované politické strany. Já chci jistou anarchii a chaos. To mě velmi překvapuje. A
to mě v podstatě zklamává. No a není to takové šťouchnutí, jaké jste teď zkoušel dělat před chviličkou, tak jestli tohle není šťouchnutí, kterým voliči dávají najevo svoji nespokojenost s politickými stranami, na které jsou zvyklí? Tak to určitě, a to se týká teda nejenom těchhletěch pirátů, to se samozřejmě týká i Okamurovy strany nebo hnutí. Ano, síla obou těchto dvou seskupení v těchto volbách, projevivší se v těchto volbách, je výsledkem strašlivého selhání tradičních politických stran. Prostě. A lidé se dívali na ty předvolební debaty, já asi méně než průměrný volič, ale já musím říci, že jakkoliv jsem si vědom řady zjednodušujících formulací pana Okamury, no tak prostě pan Okamura byl hvězda těch televizních debat. Prostě on byl jediný, který, když se mělo říct ano, řekl ano, když se mělo říci, bylo logické říci ne, on řekl ne, ostatní ano i ne, napůl ano, napůl ne. V tom přeci ten Okamura uštětřil těm lídrům nebo čelným představitelům těch standardních politických stran obrovskou lekci, a jestli se ani po tomto výprasku od Okamury ty strany prostě trošku, to jimi nezatřáslo a nesedí teď a neříkají si, co s tím máme udělat, tak to by bylo velmi smutné. Já mám prostě pocit, že Okamura si svým vystupováním v té kampani prostě ty body zasloužil, ty procenta zasloužil. Byl to profesionální výkon. Profesionální výkon. Nechápu dost dobře ty piráty, kterým já nerozumím. Nevěřím, že to je jenom generační úchylka, teď myslím na mé straně, že tomu nerozumím, že nepotřebuji mít dredy na hlavě a tak dále. Myslím, že to není jenom ono. Oni nehlásali žádnou konzistentní politickou, ideovou, ekonomickou, sociální nebo jakoukoliv jinou mezinárodně politickou doktrínu. Já si vůbec nedovedu představit, že by je lidé volili kvůli nějakým konkrétním názorům. Že lidé chtěli volit něco protestního, to asi je pravda a v tomto smyslu se to podařilo. Nicméně nevím, jak se na tom dá budovat nějaká vládní politika a vůbec nějaká racionální politika. Když jdeme po těch politických stranách, pak jistě velkým překvapením je propad KSČM, protože někde stali se ze 14% někam pod 8%, to je velmi málo. Jak si vysvětlujete jejich neúspěch? Tak já myslím, že KSČM nepřináší nic nového. Je to všechno při starém a při těch minulých volbách oni trošku vydělali na tom chaosu, který vznikl v tom roce 2013 v momentu oné velké protikorupční revoluce. Na tom, myslím, jednorázově vydělali a teď nemám před sebou grafy, kde bych si kreslil výkony KSČM v jednotlivých volbách, ale pro mě ten dnešní výsledek komunistické strany je zhruba takový, jaký si myslím, že je logický a jak odpovídá jejich postavení v naší společnosti. A ten minulý výsledek nahoře jsem považoval za určitou výchylku. Takže mě tohle to nechalo chladným, ale to, že i přes tuto bídu a nejasnost a nevýraznost té komunistické strany, že ona dostane víc než sociální demokracie, která, jak říkám, měla spoustu ministrů, předsedu vlády, předsedu poslanecké sněmovny, předsedu senátu, kdybych já seděl v tom Lidovém domě, tak to je na harakiri, teda podle mého názoru. No a pak tady máme druhou nejsilnější politickou stranu nové poslanecké sněmovny. Je to strana, kterou jste vy zakládal, která dostala přes 11%. Je to Občanská demokratická strana. Jak hodnotíte její výsledek? Tak já celkem nejsem schopen neoddělit dvě věci, a to sice jednou věcí je výsledek, který získal můj syn,
v těchto volbách a tím, že získal v prvních volbách, kterých on se v životě zúčastnil, myslím, že on nikdy do ničeho ještě volen nebyl, a tím, že získal druhý největší počet hlasů v celé zemi po panu Babišovi a více než kdokoliv další uvnitř ODS a bylo to v situaci, kdy na rozdíl od pana Babiše neměl žádný billboard v celé České. Vidíme to teď na monitoru, je tam 21 862 preferenčních hlasů pro vašeho syna, tím se stal jedničkou v Praze a v Praze ODS udělal nejlepší výkon, čili se dá říct, že váš syn je tahounem volebního výsledku ODS. Já si myslím, že to je pravda a teď jsme u druhé věci, jestli to říkám do cíl toho bez šance se zúčastnit z jediné televizní debaty teď před volbami a na rozdíl od, říkám, ty jedničky pana Babiše nemá po celé republice žádný billboard, tak to je přeci docela silná zpráva. Takže já jemu musel jsem pogratulovat před chvílí telefonem. Co jste mu řekl, jestli o tom určitě, jste ano, ochotný ano, mluvit? A řekl jsem mu, že musí mít radost a že teď nesmí vítězit, jak to dopadlo jako pro něj, nesmí vítězit, jak to dopadlo jako celek a jak to cítí uvnitř své politické strany a takhle. Takže já myslím, že musí dneska to být pro ní pozitivní den. ODS, nevím, já, jak to vypadá v headquarters ODS, já teď nedovedu spekulovat, já mám pocit, že tam otvírá šampaňské, protože to, že skončili na druhém místě, asi je považováno za velmi, velmi úspěšný výsledek, který možná někdo včera, převčírem, předpřevčírem nečekal. Nicméně já myslím, že výsledek v těch volbách v té konstelaci, jak ty volby dopadly, musí být pro ODS obřím zklamáním a obřím neúspěchem v té beznaději a pádu těch dalších stran a v nejasnosti a nevyhraněnosti těch nových protestních politických stran. ODS měla na talíři prostě získat dvojnásobek nebo aspoň o 50% víc hlasů. To, že svou mdlou, nevýraznou, nezřetelnou kampaní tohle nedosáhla, tak já myslím, že to je strašlivá smůla, strašlivá škoda, protože se připravila o šanci daleko více promluvit do našeho budoucího politického dění. No a řekněte mi tedy, v čem je problém? Je to problém v lídrovi Občanské demokratické strany, nebo je to problém v tom, jak je poskládáno vedení Občanské demokratické strany, nebo je to v tom, že tam není dostatečně nositel dostatečně silné a jasně formované ideologie? Tak já myslím, že představitelé, já nejsem kádrovák ODS a v tom smyslu zase... Ale jste zakladatel ODS jsem, jak takové tatínkové taky jsou trošku jemní vůči svým dětem, tak já v tomto smyslu taky jsem trošku jemný vůči dnešním vedení ODS, jak bych nebyl jemný vůči nějaké jiné politické straně. Ale myslím, že ta kampaň byla nezřetelná, že nebyla jasně artikulovaná, že tam bylo to anti-okamurovské, pořád ano, ale a trošku jsme pro a trošku nejsme pro něco. To tam bohužel strašlivě bylo a mě to trápí. Teď já nechci mluvit jenom o lídrovi, já bych si představoval jinou retoriku lídra strany, ale já vidím ještě daleko větší problém v té první garnituře pod tím lídrem. Já nevím, jestli průměrný volič dovede vyjmenovat, kdo je místopředsedou této strany. Já mám strach, že nedovede, zatímco já teda jsem schopen vnímat, kdo jsou místopředsedové sociální demokracie či té či oné strany. Takže já mám pocit, že ODS bohužel, ač teď možná přiťukává šampaňským na druhé místo, a druhé místo je bezvadné, to je stříbrná medaile, OK, ale já myslím, že byla propastnuta obrovská šance a kdo ví, jestli se ještě někdy takhle
nachomejtne, naskytne. Jak by teď měla ODS postupovat, pokud jí vítěz voleb pan Babiš osloví s nabídkou k nějakým jednáním? Myslíte si, že pro ODS je teď výhodnější zůstat v opozici, znovu v opozici, nebo dělat nějaký kompromis a vstupovat do vládní koalice? To už bych se plet do ODS a to mě opravdu nepřísluší a to ať si rozhodne vedení ODS v každém případě. Nicméně, když jsem si všímal výroku představitelů všech politických stran, že s hnutím ANO pana Babiše nikdy, tak já si dost dobře nedovedu představit, jak teď bude se ta koalice, vládní koalice vytvářet. Samozřejmě máme zkušenosti z politiky a víme, že předvolební ANO neznamená, nebo předvolební ne, nemusí znamenat povolební ne. Najednou, i když ti lídři se budou zapřísahat, že oni by to v žádném případě nechtěli, tak najednou se objeví, že ta členská základna v té či oné straně chce být ministry, náměstky ministrů, vlivnými šéfy organizací a tak dále. A to se získává spíše tím bytím, než nebytím ve vládě. Tak já myslím, že uvnitř těch politických stran může začít mohou vzniknout jisté tlaky, které tomu vedení budou říkat, tak nebuďte tak zásadový, tak já myslím, že všim je potřeba přimhouřit oko a no to, že jste to říkali před volbama, no, my jsme tomu moc nevěřili, my jsme si rovnou mysleli, že to je taktický úkrok, abyste získali co nejvíc voličů. Já myslím, že tyhle ty procesy v těch stranách nastanou velmi brzy, jestli už nenastávají dnešním večerem, tak nedovedu předpovídat. Myslím, že velmi pro mě možná a pravděpodobná varianta, jak se to utvoří, bude něco, co by na první pohled znamenalo, že se vůbec nic nestalo, a že ty volby nebyly zapotřebí, protože já si myslím, že to může dopadnout klidně, takže bude stejná koalice, jako byla dosud, jenom se vymění nejsilnější strana s nejsilnější stranou. Lidovci budou vždycky v zákrytu rádi, že jsou ve vládě. Já na první pohled se mně zdá, že to je nejpravděpodobnější budoucnost naší země, jinak by musela nastat nějaká mně neznámá revoluce. Tím se dostáváme k politické straně nebo hnutí, které je vítězem těchto voleb, to je hnutí ANO Andreje Babiše. Já si vzpomínám, že když jsme spolu v létě dělali rozhovor pro MF Dnes, tak vy jste mi říkala, že vás zaujal názor, že Andrej Babiš a úspěch jeho hnutí může být užitečné pro českou politiku v tom, že nějakým způsobem reflektuje ten stav nebo ty chybné věci, které se v české politice odehrávají. Je takhle to, jsem to řekl. Ne, řekl, bylo to trošku jednodušší. No, já se pouze nechci dostat řekl, že vítězství Andreje Babiše může být dobré pro Českou republiku, protože tehdy jste mi říkal, že rozhodně nechcete, aby takto zněl titulek. Čili může to vítězství Andreje Babiše v těch letošních parlamentních volbách nějakým způsobem ozdravit českou politiku? No tak to nejsem si jist, jestli by k tomuto ozdravení vedlo. Já myslím, že ozdravit se ta politika může, když ty standardní politické strany, standardně definované, ideově definované, jasně vymezené politicky, protože jasně přihlásí se k některým standardním politickým, ekonomickým, sociálním postojům, tak když se ty strany zmátoří a znova budou schopny oslovit voliče, tak to by bylo ozdravení české politiky. Nevím. Nechme se velmi překvapit. Určitě v následujících dnech uvidíme námluvy jednotlivých politických stran a uvidíme, co najednou se objeví za výroky a jaká nová slova se tam vynoří a jaká nová přátelství se objeví a to bude určitě zajímavé období.
My jsme teď v situaci, kdy zhruba 50% křesel v poslanecké sněmovně budou mít ty nové strany, ty anti-establishmentové nebo protisystémové, nebo jak se jim říká, a zhruba polovinu křesel budou držet ty staré strany. A mě by zajímalo, jestli ten poměr, k němu jsme se teď dopracovali, je pouze dočasný, nebo je to něco, na co si zvykneme a bude to trvalá věc, kdy pouze u těch nových stran se budou ta uskupení střídat s každými volbami do poslanecké sněmovny? Tak tohle předvídat je obtížné. Já bych spíše řekl, co bych já považoval za dobré a nedobré, tak já bych považoval za nedobré, kdyby to se stalo standardem české, jak už je to v mnoha zemích standardem evropské politiky. To, že přeci v nejrůznějších Itáliích máme strany pěti hvězd a to s ideologií nemá nic společného a Forza Italia Berlusconiho taky nebyl politicky vyprofilovaný politický subjekt. To, že najednou mohl z nebe spadnout pan Macron z ničeho nic a suverénně vyhrát volby prezidentské a parlamentní, znamená, že to není česká úchylka nebo česká výchylka. Něco takového se v té evropské politice, a já dodávám, zdůrazňuji, bohužel děje. Mě to netěší a já bych se velmi přál, aby se ty standardní strany otřásly a probudily. A zkusili o toho voliče prostě jinak usilovat, než jak je to dosud. A jak podle vás se budou vyvíjet ta povolební jednání? Bude to podle vás složitý proces, nebo očekáváte, že si v podstatě pan Babiš bude moci vybrat, s kým tu vládu vytvoří? To určitě tak jednoduché nebude. To tak jednoduché nebude. Na druhé straně nevím, jestli už se někdy u nás stalo, když zaokrouhluju, že Babišovo ANO má 30 a tam ty strany mají 10-11, tak nevím, jestli se u nás někdy stalo, aby ta vítězná strana měla trojnásobek než ty strany, které klopítají za ní. Možná se to stalo v roce 1992, když vyhrála tehdy ODS se mnou, taky s takovýmhle velkým rozdílem, ale teď už nově to tak nebývá, no tak ten trojnásobný počet hlasů než ty další tři strany nepochybně té vítězné straně dává jistou sílu, ale pokud by se ty druhé strany postavily na zadní a řekly nikdy, tak nevím, k čemu to povede. Nepochybně tím vzniká samozřejmě určitá role pro prezidenta republiky a já nepochybuji o tom, že prezident Zeman si, ale logicky, já bych mu to nevytýkal, bude chtít tuto situaci užít a že bude těma kartama taky prostě pokoušet se míchat a tím, že ohlásil, jestli jsem tomu dobře rozuměl, že začne jakákoliv politická jednání až po 28. říjnu, tak nechává de facto 10 dní na to, aby se ty strany mlely sami mezi sebou. Pokud budou schopni se dohodnout a postaví prezidenta republiky před fait accompli, jak on teď nedávno řekl, před hotovou věc, tak to bude zajímavé, jestli by bylo možné to rozbíjet z prezidentské strany nebo z hora. Prostě vývoj bude zajímavý, ale dneska spekulovat nevidím do hlav těch lidí, kterých se to týká. A co ten výsledek sněmovních voleb říká nebo napovídá o výsledku voleb prezidentských? Nevím, jestli napovídá něco výrazného. Kdyby se nevymyslela ta hloupost, jako je přímá volba prezidenta, kterou lehkomyslně a nezodpovědně politický lídři na ní kývli, Tak by říkala mnohé, tak by prostě rozdělení hlasů ve sněmovně a v senátu jednoznačně zvolilo prezidenta. No teď to ty politické strany tak plně v rukou nemají a teď jde o to, jestli, takže co strany z toho vydedukují.
vidíte dobře, že se strany, vidím to na ČSSD i ODS a další, jak bychom to ošívají, navrhnout nějakého kandidáta. Já nezapomenu nikdy na rozhovor s jedním předsedou politické strany při těch minulých, v té minulé situaci. A ten mi říkal, no to je bezvadné, že je přímá volba, takže ta strana nemusí žádného výrazného kandidáta nabízet, protože kdyby nabízela kandidáta, který naprosto propadne, tak to bude moje vina jako předsedy té politické strany. No a teď, když je přímá volba, tak to moje vina nebude, tak pro mě to je výhodné. Já mám strach, že takhle to mnohé politické strany dneska berou a odehraje se to v prostoru, de facto volném prostoru, mediálním, mimo doménu a dominanci těch politických stran. To je nový fenomén, po druhýho teprve u nás budeme zažívat. Já opakuji znova, nebyl jsem fanouškem přímé volby prezidenta. Já jsem měl na mysli spíš ten fenomén té protisystémové nálady, jestli může v těch prezidentských volbách sehrát nějakou roli a nakolik vidíte, že by se nějací kandidáti ho snažili zvednout nebo otočit ve svůj prospěch? No tak já myslím, že každý kandidát musí využít všechny argumenty, které má a využít všechna témata, ke kterým má silný, zřetelný, jasný názor a s tím názorem se v té prezidentské volbě profilovat. Já vidím kandidáty, kromě dosavadního prezidenta, u kterých žádný silný politický názor ještě vysloven nebyl. Nevím, jestli si ho šetří a vytáhnou s ním týden před volbami, ale kdybyste se mě ptali, jaký má na některé zásadní věci názor pan Drahoš nebo pan Horáček, tak já mám strach, že bych ho neuměl zrekapitulovat teď. Myslím, že se zatím žádný prezidentský kandidát výrazně politicky neprofiluje. Jestli uchopí tahle ta témata. Já ovšem trošku nesouhlasím s názorem, že ta témata, která teď zazněla v těch volbách u těch stran ala Okamura, že to jsou nějaká nesystémová témata. Já myslím, že protestovat proti totální nesmyslnosti otevření stavidel masové migraci do Evropy, to není systémová věc, to je prostě boj s naprostou nezodpovědností a hloupostí některých evropských politických elit, paní Merkelovou počínaje nebo panem Macronem konče. To není nesystémový postoj, takže to, že nesystémový postoj by byl opravdu postoj k náhledu na politický systém, k náhledu na ekonomický systém, k náhledu na sociální systém, ale já myslím, že ani ty dnešní politické strany, ty takzvaně nesystémové, já myslím, že v tomhle se nedefinovaly v těchto volbách a takhle před voliče nepředstupovaly, aspoň v mých očích. Ten vztah vůči evropským institucím je podle mě další důležitá věc, kterou předefinoval ten výsledek voleb do poslanecké sněmovny. Myslíte si, že to, jak ty volby dopadly a že tu podporu získaly politické strany, které nejsou úplně nakloněny tomu, aby pouze opakovali to, co zaznívá z Paříže nebo z Berlína, neříkám ani Bruselu, říkám z Paříže a z Berlína, že to bude mít nějaký vliv na budoucí vztahy mezi Českou republikou a Bruselem, potažmo Paříží a Berlínem? Kéž by to mělo. Já bych řekl, kéž by to mělo a byl bych velmi rád, kdyby někteří zvolení představitelé těchto stran nezapomněli na různé výroky, které utrousili v rámci volební kampaně ve snaze nalákat nějakého voliče, aby náhodou nezačali mít second thought, aby najednou nezačali si říkat, že teď už jsem ty volby vyhrál, tak teď už můžu říkat něco jiného. To bych byl velmi rád. Ano, já si myslím, že málo tyto volby vypointovaly
to, že o co v Evropě dneska jde, je zablokování nesmyslné masové migrace. O co v Evropě jde, je zablokování nesmyslného tlaku na další utužování evropské integrace, na takzvané jádro a podobně. Já mám strach, že tyto volby nevypointovaly úplně jasně to, že říci ne euru pro Českou republiku je alfa omega naší budoucnosti, tak kéž by to tak bylo, kéž by ty volby dali výsledky, které těm politikům, kteří byli zvoleni, říkají, tak to jsme od voličů dostali jasnou zprávu na věc A, B, C, D. To, jestli jste v těch volbách viděl, já jsem to takhle ostře a silně neviděl a myslím, že tak to nebudou cítit ty zvolení politici. Pane prezidente, já vám moc děkuji za to, že jste přijal pozvání do studia. Děkuji vám za rozhovor a za vaši brilantní analýzu jako vždycky a těším se zase někdy na shledanou.